Ahoj, já jsem Xero, je tady další neděla, to znamená další video z nové série, hashtag Mým Tanky. Minule byl Smasher, takže tak nějak nad slunce jasn, o čem bude dnešní video. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz, První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Je to tak, hodně z vás to uhodlo na streamech, psali jste mi, hm, ksero, bude tohleto další hashtag tanky, bude. Byl smasher, takže musíme udělat anihilátora, prostě tady ty dva tanky vždycky musí být spolu. Anihilátor je opět jedno z takových těch smutných memíček tady té hry, kdy se jedná o stroj, který totálně rozbil tier 7. Uh, já si myslím, že můžeme začít tím, že tady jenom takhle ukážu statistiky, uh, jak můžeme vidět, tak tam mám docela velký čísla. Když si to seřadíme podle damage, tak můžeme vidět, že na annihilátoru, což je sedmičková hevina, mám víc než nebo velmi podobně jako na devítkách, desítkách. Tak, neříkám, že tady ty staty na desítkách jsou dobrý, to jsou špatné staty na desítkách, uh, na desítkách z doby, kdy jsem byl ještě špatný hráč, nicméně to nemění nic na tom, že, no jako pro to porovnání, jako, tohle to už o něčem malinko vypovídá. Čím je tady ten stroj, tak strašně moc rozbitý, a v čem totálně rozbil public, no, vy jste tak říkal, tak nějak jako úplně všechno lep... tak nějak jako ve všem všechno lepší, než všechny sedmičky a než spoustu osmiček. Vy máte armor, který je schopný hodně bouncovat, na některých místech jste i neprobitelný, věž extrémně blbě probitelná, tu retring samozřejmě víkspot, kopulka weak Ten spodek, vidíte, že tam jsou velký úhly, takže i ten spodek dokáže zajímavě bouncovat. Jste velmi pohybliví a tím velmi myslím fakt jako velmi. Máte 30 maximálku, což se nezdá jako úplně strašně moc. A máte super forsáž. Máte super forsáž, takže pokud vám někdy chybí pohyblivost, pokud si potřebujete dojet pro nějaký metko, zapnete superforsáž a nemáte s tím sebe menší problém. A co se dělá týče, máte takový zajímavý zásobník. Máte zásobník na tři rány s tím, že to dělo funguje jako dělo u Helsinga. Pokud nevíte, jak funguje dělo u Helsinga, dělo u Helsinga funguje tak, že vy vystřelíte jednou a na ten jeden výstřel se vypálí dvě rány z toho zásobníku. Vlastně je to zásobník, ale nestřílíte dvakrát Vystřelíte jednou a vystřelí dva náboje. Tady u tohle stroje vystřelí tři náboje uh, po intervalu uh, čtvrt sekundy. To znamená, během sekundy máte vystřílený tři rány. Uh, jedna rána má 210 alfu. To znamená, že když probijete všechny, dáte 630 damage s tím, že nabíte 13 sekund. Uh, máte docela OK penetraci a hlavně hlavně ten reload, hla, jako hlavně ten reload a ta pohyblivost. Vy nabíjíte 13,5 sekundy na 630 alfu. To je plus minus podobná alfa, jako má SU 152, ale ta nabíjí prostě 15. A nejezdí 35 a nemá super forsáž a nemá plně otočnou věž a nemá armor, který tenhle ten stroj má. No a kombinace tady těchto těch strojů, já si myslím, že se nenajde jediný člověk, a pokud se někdo takový najde, tak buď týře absolutně nerozumí, nebo to je troll. Tenhle ten stroj absolutně rozbil týr 7 a nemá v týře co dělat protože zase vidím ty komentáře, že, že, jsem jenom ubrečený a že neumím hrát tu hru a proti Anihilátorovi. Ale ono se proti Anihilátorovi jako moc hrát nedá. Pokud prostě hrajete nějakou šestku, máte problém probít. V podstatě Anihilátora nemůžete potkat, protože pokud potkáte s šestkou Anihilátora, nebo i se sedmičkou, i klidně s osmičkou, dávám tři rány. Samozřejmě nemusí probít všechny, což je vždycky to, v co doufáte. Často se stane, že s Anihilátorem třeba bouncnete všechny, protože ten. Ten, Kterou potom jednou výstřelu se zvětší a jak pak střílet další rány, tak ta druhá a třetí rána už nikdy nemají takovou přesnost jako ta první, kterou si můžete plně doměřit. Jestli mi rozumíte. Ale tady ten stroj je prostě totálně mimo a je to brutální, je to brutální mím. Um, 103 V skoro 2900, průměr 80% win rate uh, je prostě totální nesmysl. Já si myslím, že jste se na tenhle ten stroj docela těšili, tak to nebudeme dál protahovat, dáme si bitvičku. A doufám, že vám nějak jako ukážu, proč je tady ten stroj taková šílenost. S tady tím strojem už video na kanále je. Uh, vyšla taková minisérie dvou videí společně se Smasherem, kde jsem právě o těch tancích mluvil, uh, jako o největší rakovině Týru 7. Ty videa mají do dnešního dne desítky tisíc chlédnutí. Uh, takže očividně tady to kontroverzní téma, tady ty kontroverzní tanky a uh, zajímá hodně lidí, takže nastal čas se promluvit o právě Anhilátorovi. Tak, jestli nám Bůh dá, jestli nám Bůh uh, RNG dá, tak se i dostaneme uh, do bitvy, co jsem si to právě udělal na hlavě, to nevím. Ale tady ty Q-timey, vždycky, když natáčím video, mám minutový Q-time, minutu a půl dlouhý Q-time, když streamuju a jdu na záchod ve frontě, tak jen tři sekundy je bitva. Tak, děkujeme. Osmičková bitva na kastě. OK. Tak, máme v enemy týmu jednoho anihilátora, Drákulu, což se bude dát pěkně farmit, a v osmičkové matchmaking. To je 28. s tou neudělám v podstatě nic, a s tépečkem tépečku je taky problém. A já bych sem reálně docela jel na tu druhou stranu. Uh, nemáte moc deprese a teďka nechci kecat, nepamatuju si přesnou hodnotu 6-7 stupňů, něco takového. Nemáte moc dobrou depresi, proto nepojedu doleva. Za prvý bych tam neměl depresi, za druhý tam pravděpodobně potkám. Třeba to TPčko, třeba tu T28, nebo byť i to VKA frontálně, tam bych samozřejmě stragloval, uh, co se penetrace týče. Takže já, normálně pojedu na Kastu, uh, a to proto, že tam potkám nejspíš to progetto, a progetto to není, není vůbec žádný problém, protože to budu schopný vyklipovat. Uh, takže já. No, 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 hezky, krásně. Všechno vychází podle plánu. Project to najlo sem dolů. Naše prožeto dostává damage. a. Za pár vteřin uvidíte uh, vlastně to jediný, v čem je anihilátor, nebo ne to jediný, jak jsem uh, na začátku videa říkal, tak uh, ten stroj je tak broken kombinací těch svých vlastností. No ale nájel jsem si osmičkový metko, puc, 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 a během sekundy prayer minus 600 HPček. Tak já si vyjedu nahoru, protože nechci střílet to VKčko frontálně, pravděpodobně bych neprobil všechny rány. Samozřejmě takhle, když jdete do kopce, tak ta pohyblivost uh, není úplně skvělá, uh, ale je to hevina, asi by nebylo úplně v pohodě, kdyby ten tank drandil 50. Tak, tady máme Chiméru, 28 do boku, znerfíme osmičkový TD. Raz, dva, tři, tak 570 damage, a za 10 sekund mám opět nabito a můžu to vysvětlit třeba tady tomu Drákulovi, že mám o něco lepší sedmičku, než má on. Najedu na něj, on dropne dolů, to jsem zápal, hečka, raz, dva, tři. Užel hečkama jsem ho nerolnul, což je docela, tři docela unlucky. Jde na mě naštvaná chiméra. Já se schovám. Jo, ta chiméra mi to, ta chiméra si se mnou chce pokecat. Ta chiméra si se mnou prostě chce pokecat. A to je přesně, přesně to, o čem jsem mluvil. A někdy vám ta pene nestačí a potom jste úplně, úplně k ničemu. Musím facehack, třeba mi ta chiméra nějak šťastně bouncne. Bohužel nebounce nula. A uh, takhle jsem dopadl, bohužel. Tým za dvě minuty a deset sekund se úplně celý rozpadl. Nevím kde. Kde byl ten tým? Ok, no, tak. Um, Tohle je prostě public v dnešní době. Uh, min, uh, minuta, uh, dvě minuty, dvě minuty deset, uh, minuta padesát, dvě a půl minuty. A tak nějak plus mínus uh, průměrný trvání bitvy, než vám umře celý tým, nebo než enemy umře úplně celý tým. A, uh, takže tohle to by byl teda anihilátor. Takovej sran, sranda tančík, který naštěstí už nejde moc sehnat. V podstatě naposledy, když šel sehnat, uh, tak bylo ve vánočních snižítkách, když šel, kdy šel, kdy šel, myslím vysněžit ze snížitka. ale jinak ten stroj VGčko pochopilo, že ten stroj uh, je extrémně jako nepříjemný, že na něj hrozně ráčů nadává a Uh, proto se už tak nějak moc neprodává, což je jedině dobře. I Smešr se... Smašr se. Je pravda, že na v občas, čas od času, jsou bedničky. Ale ruku na srdce, anihilátor je mnohem větší, mnohem větší rakovinka než Smešr. Hlavně teda, uh, pokud je anihilátor uh, high tier. Tak. Osměčko je MM. Docela. Rád bych jel... Doleva, doufám, že můj tým pojede taky doleva. to přijde jako dobrý nápad. Vypadá to tak. Nevypadá to tak. a ah, dobře. Tak, um, tak pojedeme doprava, no. Stará dělat. Učko tudy. Tudy, prosím vás, nikdy nezděte. Tudy, když pojedete tudy podél té továrny směrem na ten levý flank. Uh, tam na těch kolejích vás může spotnout nějaký light, nějaký metko, cokoliv vás tam může spotnout a pokud je, prostě jedete takhle, tak se naupnu, uh, budete se muset schovat tamhle za tu zítku, nebudete moc nic dělat, takže určitě nejezdit, nejezdit takhle přímo na tu levou stranu, když už tak je podle redliny. Tak. Enemy tým na druhé straně, to se dalo čekat. To je tahle ta strana Myslím, že co se map, map kontrolu týče mnohem méně důležitá, než ta druhá. Tak naštěstí Drákula jede v první linii, takže bude mě schopný spotnout uh, cokoliv jim tady třeba kempí na kolejích nebo tak. A mezi tím budeme hrát kolotoč s enemy týmem, který nám jede na bázi, my jedeme na jejich bázi a uh, nekonečný kolotoč. Tak a to, jedna byl Goldy, raz, dva, tři, probil jsem jednu a to vůbec nevadí. Uh, protože mám za 8 sekund opět nabito a můžu opět uh, pokusit svoje štěstí a probít uh, 3 ze 3. Tak naštěstí tady ten anilátor to bude mít spočítaný na to účko, parádička. Tak, svítí mi jenom ten jachty grcly, ok, tamhle jsem, uh, žezlo. Tady jsem se stakl, dobře. Tak osmička do boku, raz, dva, tři, 605, děkujeme. Hezký damage output. zor na tu čirinu. A teďka mi pravděpodobně ten skepter probije všema třema. Musím nějak úhlovat. Asi to úplně nevíde. Jednu nevystřelil. Tak jedna, dva. OK, dobrý. Tak skepter. dohrál. Čiry, další pán na holení. Čirina má taky zajímavý zásobník, zajímavý interklip, ale na můj interklip nemá. Prostě jednoduše, Smasher je lepší tak než horina. Tak, teda, anihilátor. Raz, dva, tři. A ne než Horina, než čirina, pardon, pardon. Jak se mi pletou tanky. Tak, mám dva killy. Uh, Tadyhle lance mě vůbec neřeší. A já, protože nabím extrémně krátkou dobu na to, jaký mám damage output, tak jsem bohužel nestihl kill. Protože to stihlo kliknout rychleji, respektive nabít rychleji. No, já tady teoreticky můžu umřít na tu 520 Docela bych ocenil, kdyby mi tady někdo tím pomohl. Aspoň trošičku, aspoň trošičku. Nabiju si radši goldy. Pade stovka dokáže po buffu armoru docela zajímavě trolit. Naštěstí můj tým ho zabil a zbývá teda teďka jenom ten, ten sver, který pravděpodobně umře dřív, než tam vůbec stihnu na něj najet, nebo stihnu si dá ještě klip. Stihnu si dá ještě třetí kill. Tohle to by byly dvě bitvy se, s annihilátorem, ani jedna nebyla nějak extrémně moc dobrá. protože, jsem byl v obou bitvách low tier, samozřejmě tohle je jeden z těch strojů, který získává svou sílu na základě toho, jestli jste high tier nebo low tier, samozřejmě proti osmičkám. Nebudete tak strašně strong, ale to, že tady ty dvě bitvy úplně neukázaly ten broken potenciál toho stroje, neznamená, že ten stroj není broken. A myslím si, že to všichni víme a je to rozhodně, je to rozhodně jako velký mím tady ten tank, velký smutný mím. Takže tak, takže tohle to by byl Anihilátor, můžete mi určitě do komentářů napsat, co si myslíte o Anihilátorovi. Jaké názor na ten tančík, jestli si myslíte, že to je dobrý přínos pro tu hru. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. No a my se vidíme u nějakého dalšího jeho videa nebo streamu. A v příští neděli opět další hashtag mým tanky. Někteří z vás nepochopili, o čem je tady ta série, uh, asi jste neposlouchali, nebo nevím, nevím teda proč koukáte na ty videa, když neposloucháte, co v nich říkám. Uh, každopádně, uh, já jsem říkal na začátku minulýho, uh, minulýho hashtag meme tanky, že ta za série bude o tancích z toho hybridního národa. Takže mi prosím nepište, ať tam dám Death Staru, ať tam dám Borsiga, protože to není hybridní národ. OK, tak jo, snad se chápem. Díky moc a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.